OK, takže ještě předtím, než začne tohle hra, tak bych vám chtěl říct, že ano, v tomhle videu hraju 4:3 tutoriál, jak si dát tohle rozlišení, nebo jak vůbec si dát 4:3 máte v popisku, máte tam odkaz na to video v komentářích, takže to můžete čeknout. A abyste se mě neptali, nevím, jestli za to je bán, asi jo, děláte to na vlastní risk, a jestli to nechají, tak taky nevím. OK, pokud vám něco nejde, všechno je v tom tutoriálu, já hraju 1598, myslím si, že si můžete dát rozlišení jakýkoliv chcete. Takže to by bylo všechno. Užijte si tohle video, kde se nám s Fiskerem, myslím, že povedla docela dobrá hra, protože si myslím, že tahle sezona je zatím super a dost si já osobně zatím užívám, ale já už se budu dál obkecat, užijte si video, čus. Ne, už nečtu čet. Bachal na ten grappler pochcanej. Dvacet, oba vole. 60. Crack, no. Crack, dead. A prosím, klepere, mytický skár, pičo, GG. Zahazu raketomet. Denně ten grappler, vole. O můj bože, tohle bude sranda, kurva, tohle hru si užiju. Máš rakety? I dvě, myslím, jo. Možná víc? Dvě. Pojď sem. O, jak se jmenuje ten skar? To je Skies. Jo, to je Skies. A ne, to je Skies. To je něčí Skies. To je Skies. A pak je ještě nějak mňau? Mňu? Něco? Mňau. Bude stream večer? Asi já si to teď vypnu a když tady to nosím večer. To mě to baví, takže večer dám to s někým dva nebo sva třeba. Jsem krepáš, občas. Jsem baš ten. Chámo, to je nejlepší, ale to má 100 použití, ne, myslím. Protože když to vyhodíš, tak u toho to píše 100 použití. Ale v inventu to píše nekonečno. Jo, ty máš launchpad, já jsem to malem editnul, vole. Tyve, dělej, kurva. Fiskare? Nemáš bolsy. Ty máš grappler, to můžeš zachránit. No taky to, vole, nevím, jak se zachráním, no jestli to podkopuje úplně ze sporu. Musel by tam být něco vyššího. A já si jedu, vole, o můj bože, ok, tohle OPS, fakt. Kamo, s tímhle late game je bytí? Ty jak skapeš. Skapu, no. Je úplně na piču, ale podle mě. Volně trpnul! Ještě, že nejsou trapping game. Kamo, jakoby, don't fight mě jak pičo v playgroundech. 60, 70. Dead. Píču skapu. Já jsem tě vyhrál v půlce toho fightu. Čím, vole? A? Ne, tý svekři. Fajdovali. No, že nikdo. Tady. No, ležet tím rozstěrem, podle mě. Jo, tady je. Okej. Okay. Koho tohle úplně sedne k tomu, ten glider. To jsem rád jajdo. Čum na ten B-hop. Okej, okay, to byl god B-hop. Je, postranej. Oh, pojď, laser, laser! Kdybych ho viděl, do píči, kurva, jenom za 35 dostal. 34, kam to jak rychle ale střílí, to musí nerfnout. Dostal crack? Kam ten nejlepší zbraň. Já mám loupednout? Ne. Píšáno mi meditovat. Ty vole, není zase tak špatný, ale. On je ještě dobrý, kámo, se mi líbí. To byl ještě dobrý hráč, ale tohle, kámo. Hrál dobře, fakt. Podívej se na ten tutoriál. To strč je super. Baví mě to tak 400krát víc. Mám dva pedy, jestli chceš někam pedovat.
děláš, kripla? Ježmén. Hmm. Žereš? Jo, no. Mě jsem chuť na nanu, tak jsem se chtěl vzít, vole. Víčo, no tak to nevím, jak ty budeš hrát, vole. Už jenom lolko zvládá. Já. Tak, tak, s nanukem. Já se ho dávám na to, na ten obal. Já očete, po týhle hře vypnu stream, najím se, sečívám video, možná pojď uvěn. Píčo, tak borci tady mají hrát fiskare. Hej, nemáš nejdy, kámo, do píči. 9 raket. Hm, to nám se stačí. Chceš na ně pednout, na ně? A budem build fightit? Box fightit? Pochol. Píčo, polož si to hlavně na ten fight. Dělej, pojď sem. Dělej. Osmdesát? A, osmdesát v mém boxu. Healu se, healu se. Oba dva jsou cracked skoro. Jeden je možná úplně. Tak je znovu crack? Oba dva crack, no. Dorážím ti ho. Na mojí stěně. Je tam za tou stěnou. Yellow as fuck. Pět hápek. Dar. Vem si loot, já jsem ti tam toho loot nebral. Jo. Chceš rakety? Tady máš biga. A já vezmu... 604 místo raketometu? Asi jo, že? Mhm. Okay. Tady máš rakety, jestli chceš. Jdem dál? Mám ještě pet. Mm. To zní jak nějaký televizní show, ten glider. OK. Tady je lidi jak namrdaný, jo, bacha. 31. Ještě na tom kopci, bacha. Píčo, tady je lidi jak namrdaný. Crack. 37. A píkamo, co mi dal? Kamo, mě dá dobrý laser. Nice. Se healu. Tam dostávaj si tam. Můžu tam nalazit celé čtyřky? Odsud jde asi. Doblíž. Minus. Píčo, ty dostávaj bídu. Dead? Píčo, jak jsem mu střel palici. A. Ani hit jsem mu nadal. Kamo. Stav. Můžeš dozadu? Healu se, jo, já mám grappler, chilluj si. Jo, ty máš grappler, já mám len spět ještě jeden pro sebe. Co tady vyhýlu? Pozor. Tam hardne, hardne. Já utíkám nahoru, jo? Kámo, píčo, mě prostě... Kámo, co má za movement? Zona. Dobrý, já chilluju, nezapomeň, že mám to, jo? Jo, já už hrtu. A kde jsou oni mě, řekni píčo. Dead? 37? Dostal za 30? Dostal zase third party. Ah, kamu, co dávaj? Dead? Já dostávám, vole, SK. Já se healuju, jo? Jo, já se snažím sprayovat. Crack, dead. Mám pet, no? Hele, jak chceš. Já to zatím zvládám. Peduju. No, peduju, vole, tady zastřílí píčo. Come on. Nuda. Tady si prostě jenom ty lidi otvírají boxy, píčo. Je tam, nesou vyhýlovat, počkej. Má luk, jo, bacha, má luk. Je tady ještě je jeden. Je tu, tři čtyřky tu jsou. Nemůžu, máme smůječka. Já je vezmu. Je
Ještě zomdám za 30, vole. Počkej. Pojď. Crack? Kámo, píču, kdyby mě vypnul. Ty píčo. Nemáš biga. Dobrý, hýruj, hýruj, běž. Nemám. No tak běž píčo a podkopeš. Ty píčo. To skurma lítá. Mě taky zajímalo. Na S-ku jsou ještě píčusy. Tady ty buzny? No a ještě vedle nich jsou. Jako my nemusíme pušovat, jo? Bacha, vlevo jsou taky tejpci. To jsou všechno kolem nás tejpci, jo? 60. On, to je ten smuker. Ten byl. Kámo, ježiš, to na mě najednou, vole, střílí, jo. Dostávají na... Krek, krek! Hard grief. Já jdu zpátky pro rakety nějaké. Já jdu na ně. Kámo. Dostali? Ne. 70? 20? Dead. Minus. Máš tady luk, jestli chceš. Ne. Je tu, jsou tu 3 bigy. Jak 4? 3. Au, pičo. Máš ty rakety? Počkej, já si dám bigy. Já vystřelím jenom ten luk, počkej. Nech mě to skara, pičo, halo. Aha, to se načítá ten luk. Rakety? Hned, na... Kurva, dropni. Beru místo plotu. Sorry, že nešlu čet, sorry. Čakaj, pojď se. Plavou, když tak. Ne, pojď sem, na tohle stůl. To jsou u zóny. Crack, ty laser je fakt. Já jim přeberu hája. Já milu tuhle season. Já to budu spavovat, dobrý. Ne, on je vstal vevnitř. Pojď na háj a jenom střílet, pojď na háj jenom střílet a hodit. Pojď. Tady dostal za 90. Crack. Oh, ty pičo. Tady je to. Tam je loot, oni jdou pro ten loot, oni nemůžou mít do pohodě matra. Letí! A, letí? Tady. Poletí ještě jeden. Poletí ještě jeden, podle mě. Nepoletí, tam byly dva. Ale oni jsou úplně na hovno, na druhou stranu zóny. Takže poletí podle mě znovu. Jo, launchpad, letí, letí. A to je loupet. Crack, a, ten co letí. Do bílých. Já si dám loupet. Hi. Mám hi. Kámo, paní pičo. Chillu na high. Konektuju high. Tady je týpek, boxu. Dead. Stavím. No, expandím. Ne, dobrý. Dead. Si udělám svoji, vole, kasi. Za 100, dva. Nemusíš to dělat lustší, já jsme nad vodou. Low as fuck, low as fuck. Dead? To je last one. GG bro! GG.
Ok, takže díky moc, že jste dokoukali tohle video až sem, už jako buzuje, dejte odběr, like a zatím čus.